Nosíš jméno světce. Svatá Alžběta. Příběh svaté Alžběty a jejího muže Zachariáše nám vypravuje evangelista Lukáš. Je to prostý příběh důvěry v Boha, který začíná asi rok předtím, než se narodil Ježíš. Alžběta byla blízká příbuzná Marie, budoucí Ježíšovy matky. Zachariáš byl knězem. Zachariáši, Zachariáši, hovoří k tobě Boží anděl. Bůh vyslyšel tvoje modlitby i modlitby tvé ženy. Narodí se vám syn a bude se jmenovat Jan. Ale to přece není možné, vždyť jsme už tak staří. Pro Pána Boha není nic nemožného. Jdi a oslavuj Všemohoucího. Tvůj syn Jan bude mít veliký úkol ohlásit příchod Mesiáše. Asi se mi jen zdáš. Jsi přelud nebo nějaké mámení. Nemohu uvěřit tvým slovům. Nejspíš jsem usnul a moje stará hlava mi tropí věru ošklivé žerty. Marie, tak jsme tady. Tvoje příbuzná určitě nečeká, že ji přijdeš navštívit. Víš, Josefe, když někdo čeká dítě v tak vysokém věku, pak je to něco mimořádného. Je v tom jistě prst Boží. Budiž pochváleno jeho jméno. Lidé říkají, že Zachariáš o něm měl. Nejspíše dojetím. Prý budeš mít dítě. Hospodin vám požehnal, když už se to zdálo být nemožné. Ano, Hospodin budiš pochválen. Zachariáš o něm měl, a to právě v době, kdy jsem začala čekat děťátko. Hospodin ti projevil svou nesmírnou lásku. Máš pravdu, Hospodin na mě ukázal svoji všemohoucnost. Ale ty, Marie, jsi požehnaná mezi ženami a požehnaný je plod tvého života. Co to děláš? Jak to víš, že i já čekám syna? Nikdo ti to přece nemohl říci. Syn, kterého nosím pod srdcem, se ve mně pohnul radostí. Marie, jsi blahoslavená, protože Pán skrze tebe učiní veliké věci. Drahá Alžběto, pomodleme se spolu. Už se narodil, už se narodil. Zachariáši, konečně máš syna. Podej mi tabulku, aby Zachariáš mohl napsat, jaké jméno chce dát synovi. Bože, odpust mi, že jsem pochyboval o tvé všemohoucnosti. Dáme mu jméno Jan. Klaňme se Bohu. On mluví. Znovu našel řeč. To je opravdu zázrak. Ponese jméno Jan. To znamená Boží přízeň. Pane Bože, jsme chudí. Přijmi, prosím, jako dar tyhle dva holoubky, ať letí do daleka a spolu s Janem ohlašují blízký příchod Pána. Jemu buď chvála. O, jak se raduji z toho, že můj syn o něm ponese lidem zvěst. Po Janově narození se Alžběta a Zachariáš vytrácejí ze stránek evangelia. Ovšem svou pokorou a prostou vírou oslavují Pána a hlásají všem lidem, že on je pravý zachránce světa.